Jdu zpátky po žulové dlažbě strmé stezky do odložené básně za plotem, kde jsme jedli nuznou mouku dětství. Plody hlohu, jalovce a jedlého kaštanu, strava, která vnikala očima a ušima. Přemýšlím, na co si vzpomíná a jaké trauma nese Petr Gériš. Na cestu kolem školy. Cesta kolem obludných domů, z jejichž oken plane křik. Zeměpis pro neurotiky. Jejich zemi spálilo šílenství. Jdi přímou cestou k lekci, kterou ti diktuje vášeň. Nauč se abecedu. To stačí. Vynechané kapitoly jsou vyryté do zdi. Nadbytečná poznámka ti roste jako zvadlý papír do koše. Nevstupuj na trávu. Tady roste pro oči. Šetrnost, rozumíš? Zeměpis pro neurotiky. Jejich zemi spálilo šílenství. Jdi přímou cestou k lekci, kterou ti diktuje vášeň. Nauč se abecedu. To stačí. Vynechané kapitoly jsou vyryté do zdi. Nadbytečná poznámka ti roste jako zvadlý papír do koše. Slyšíš? Datlovo bubnování. Datlovo bubnování. Datlovo bubnování. Pod kopulí kostí údery do dubových kmenů prolezlých červy. Malomocenství se zažírá do srdce, bubny proti líhni strachu. Můj slovem zraněný verš, sotva slyšitelný hlas, klesá před vrcholky, vydechne přes saze a klikaté praskliny v cihlách. Chvějící se vítr odstraňuje ochranné vrstvy. Čas. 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 Nahromaděné kupky soli. Vedle stojí zbylé hodiny a pilastry. Cesta. Z ospalků nám byla uchystána cesta k poslední usedlosti. Podala si mi čbán a já pil smutek klenutý dovnitř. Křehké světlo, které jako útěcha, jako řešení, prýštilo do hnízda řas. Thank you.
tři dříčka, ale já si vetřel svět do očí. Opatrně stoupaje horskou stezkou, vyšplhal jsem ještě k tomu nejasnému záblesku, možnému výhledu na přemístěnou úsevost. Jako naděje krouží kolem zprohýbaných gramofonů, z jejich trub znějí blažené písně budoucnosti. Mrtví, prapory z popele, unavené transparenty nad hlavami táhnou triumfální branou z trosek. U sály. Valy provaleny, čas zdivočelí, park u sály, pahýly větví, faly. Nejasně hledající klenbu v zelení. Kalná řeka, obtančena roztočí, posílá spršku, trčící plast. Tříhlavý drak, pahýl. Tichý souboj antén. Obytný dům naproti. Svižníkovi. Na dechtovém okraji listí staví děti bezpečný zámek z písku jejich zítřejšího snu. Cesta. Z ospalků nám byla uchystána cesta k poslední usedlosti. Podal si mi džbán a já pila smutek, klenutý dovnitř. Křehké světlo, které jako útěcha, jako řešení brýštilo do hnízda řas. Říkal si, ach, přivřivíčka. A já si vetřela svět do očí. Opatrně stoupajíc horskou stezkou, vyšplhla jsem ještě k tomu nejasnému záblesku, možnému výhledu na přemístěnou usedlost. Vidím tě, Petře Gériši, jako by to bylo včera. Zaclonila jsem oči, sleduji každý tvůj krok. Procházel si písčitým helerem, dítě vypiplané ukolébavkami. Válka, oslepená prachem, pozdravila zdviženou rukou. Granátem. Nahnala mě do rozstříleného dříví. Až klebila se. Rozkvetlé zlo, zlebek měsíců, mrtvý, co by z písku v prašných vlasech zpíval němně své ukolébavky. Vystrčil ukazováček z kráteru po granátu. Vyhnal pot strachu ze všech pórů. Jak vichr jsem se hnal roklí strachu. V kapsách kalhot mu cinkaly nábojnice černé od sazí. Mlýn. Křídla jsou nám přistřižena tak, abychom se točili, zahaleni do křiklavých kabátů vlastní jednotvárnosti. Několik tahů přes čtyřúhelník a k polikači odpadků.
lesu. Vyhozené slupky v mlýnských kamenech hniloby. V mlýnských kamenech hniloby. Hniloby? Ano, v mlýnských kamenech hniloby. V Jasanovém trámoví tiká nezadržitelné dílo roztočů. Strouchnivělá mouka kužel za kuželem prosakuje do lůžka cest. U hraničního kamene mech zaznamenává nápis. K mlýnu smrti. Až tam? Proč? Proč? A proč? Sleduji vás, básníku, až mi čas prošel po čele. Slezský kenotaf ze sazemi a měnícími se vlajkami. Čas mi prošel po čele. Vetřel šeť do domu pod velkou sovou. Tam, daleko v pustině, děda si přál mít hrob, ozdobený svou slezskou poutnickou holí. Uprostřed unavené chůze ho zastihla válka, proti níž se stavěl, jako já. Svá slova zakopal pod buky, kdysi v sových horách. Ale svůj hrob našel na návrší ve Wildermann. V šedi poválečných let. Pod německým křížem. Dívám se do mlhy. Dívám se do vašeho mlčení. Jste přede mnou rozprostřený. Rozprostřený. Slepé hmatové orgány tudy podél do otevřené brány stále směrem k mlčení. Rozechvění pochopíme kaligrafii náhrobních kamenů. Život končí. Slepé hmatové orgány. Tudy podél do otevřené brány stále směrem k mlčení. Rozechvění pochopíme kaligrafii náhrobních kamenů. Život končí.
Končí. Opravdu? Proč si to myslíte? Odkud to víte? Kdo vám to našeptává? I kdyby, nekončí však láska. Proč si to myslíš? Odkud to víš? A kdo ti to našeptává? Odmítám hypotézy bezradnosti. Dech půjčuje zemi zelený kryptogram. Ambrošky vyznačují cestu přes trávou zarostlé hroby. Vzlétne luňák. Padající pírko ve vzduchu opíše kruh. Obrácený šíp křídou nakreslený dětskou rukou na otevřených křídlech brány. Jdu za vámi, básníku. Podél vaší cesty rostou plody. Bylo to tak vždycky? Nikde strouchnivělý pajíl? Co, plody? Plody? Plody. Jdu zpátky po žulové dlažbě strmé stezky do odložené básně za plotem, kde jsme jedli nuznou mouku dětství. Plody hlohu, jalovce a jedlého kaštanu, strava, která vnikala očima a ušima. Ústa se napila dosyta dechu stromů podél ulic. Jdu tudy po bezvýznamných kusech mramoru a mouky je nadbytek. A mouky je nadbytek. Je to jako sluneční znamení. Proroctví jak dětmi vyryté do stěny v prachu. Věříme, že umíme číst vzkazy mystického prstu, kterým tvá dětská ruka rije do kůry. Prsty putující po úpatí stromu, tak přetrváváme my, slepci. Odíváš svou tvář květinami, my to nevidíme. Naše hluché uši věří, že slyší rým v rozevřených listech jara. Číst. Ano, máš pravdu. Ale čti všechno. Čti také nás, své poznámky do hrobu, co vidíme slzu. Svět, o kterém píšeme ve svých básních, je nadbytečný. My, noty na úpatí slova. Opravdu jsme noty na úpatí slova? Jen noty, žádná melodie. Jak jste to myslel, básníku? Opravdu jenom noty? Hranice jazyka, mumlající břehy, rty. Labe, říkají slovanská ústa, a já říkám nápoj. Labe klidně plyne dál.
za doprovodu dětských hlasů, z pozdravy fregaty z kůry, zkrášlené spěněnými vlnkami. Onou řečí bez konce. A co den německé jednoty? V konspiraci s bamberskými rytíři si překročil konečně hranici učebnice. Nová Evropa byla vyhlášena. Blahobyt a cestování. No právě. Blahobyt a cestování. Jdu podél aseptických cest. Jdeme podél aseptických cest. Až kam? Jdeme podél aseptických cest a narazíme na zahradní trpaslíky z hlíny, předvádějící Hitlerův pozdrav. Hleď, každý za plotem se vytahuje ve své monstrózní bezvýznamnosti. Vidím rádoby básnici oslnění třpitem a zářivou reklamou proskoumávají lexikon rýmů na běžnou řečnickou figuru. Jako důkaz své důležitosti. Počkej, u slavnostního stanu čtu heslo pivní pěnou ozdobených barbarů. Svoboda místo socialismu. Počkej, ta socha, vidíš? Vidím. A v duchu potácím se k vetché Hofmanově soše s akty v podpaží, na kterou plivají prostořecí špunti. Procházím novým portálem. Zas jen škola. Když jsem četla tvou báseň Maria u vody, básníku Petře, stála jsem na stejném místě. Už ani nevím, jak jsem se tam dostala. Ráda bych řekla, že koňmo, kdybych uměla jezdit na koni. A nebo plachetnicí, kdybych uměla plachtit. A nebo mě jsem zavedl putující chrám. Putující chrám? Co je to? Nevím. Možná je to pravé podnoží básně. A nebo hudby. Maria stála u vody. Maria u vody. Kameny na hřbitově za kostelem, zvětralé tabule smrti se opírají o zeď, rozpadající se na písek. Vůz s koňským spřežením. Bílá lhostejnost. Tvůj svět odplouvá. Maria s patou u vody. Líbezná nad poklidným údolím Labe. Mraky rozprostírají svůj zvlněný modlitební plášť. Píšeš, básníku, že jsi každým slovem zmatený.
S každým slovem jsem zmatený. Mé bohatství se nepozorovaně obrátilo k vnímání. Líbí se mi, jak říkáš, milo se v abecedě. Nosilo korzet gramatických slovních bandáží. Píšeš, básníku, odnaučil jsem se svému rozumu. Osvěta mě poučila o použití gumové šňůry. Natahoval jsem ji a natahoval. Otázky se mi katapultovaly do tváře. Jako cesty do Pittsburghu. Rio, Pittsburgh, asturská krajina poznaná cizíma očima. Cizíma očima? Cestovat. Ano, cestovat. Ořešák v zahradě mi stačí. Svět tráv, hmyzu a květů milionkrát zrcadlí slunce. Asi máš pravdu. Svět tráv, hmyzu a květů milionkrát zrcadlí slunce. Cesty do Pittsburghu jsou iluzí. Island, Krkonoše se zmenšují opojením z uložených obrazů. Odleskem snění ve snu jiného zrcadla. Všichni zbloudilci sedí na svém mění. Komodách, koších, fotkách a paměti. To je především jako tvou, která pevně drží minulost, jež neexistuje. Jež neexistuje? Opravdu neexistuje? Básníku? Cesta. Z ospalků nám byla uchystána cesta k poslední usedlosti. Podala si mi čbán a já byl smutek klenutý dovnitř. Křehké světlo, které jako útěcha, jako řešení, příštilo do hnízda řas. Říkala si, ach, přivřivíčka, ale já si vetřel svět do očí. Opatrně stoupaje horskou stezkou, vyšplhal jsem ještě k tomu nejasnému záblesku, možnému výhledu na přemístěnou usedlost.